Ahoj všichni, já jsem Petr, vítám vás u nového videa od Gentleman Store a dneska si budeme povídat o tom, jaký je rozdíl mezi dvěma nejikoničtějšíma bundama od firmy Barber, to jsou Beaufort a Bedale. Obě dvě tyhle bundy vznikly v 80. letech a vlastně by se mohlo zdát, že jsou velice podobné a proto si myslím, že i spousta lidí, stejně jako já, když jsem si první bundu vybíral, bude mít problém mezi nima rozlišit a vybrat si, jaká je pro ně ta pravá. Já tady Beaufort používám už skoro 2 roky a Bedale asi 1,5 roku. Obě mám velice rád a chtěl bych se právě dneska s vámi podělit o nějaké zkušenosti a o to, v čem se právě liší a pro co je každá z těch bund nejlepší. Proč jsou vlastně tady ty dvě bundy skoro stejné, ale odlišné, nám řekne trošku jejich historie. Tady Bedale vzniknul původně jako jezdecká bunda a Beaufort na druhou stranu vzniknul jako lovecká bunda. A všechny ty detaily, jak si později vysvětlíme, jsou vlastně tady těm původním účelům podřízené. První dva rozdíly, kterých si všimnete na první dobrou, pokud si budete vlastně bundy zkoušet, je jejich délka a zakončení rukávů. Délka je o něco delší u Beaufortu. A co se týče rukávů, tak tam vlastně Beaufort je zakončený nylonem, který se dá zapnout na suchý zip a Bedale je zase zakončený takovým bavlněným úpletem, jaký najdete třeba na konci rukávu u svetru. Logika je zatím taková, že delší bundu lovec potřebuje, aby měl trošku větší tepelný komfort a ochránil mu zadek, pokud by se někam sedal. U těch rukávů je to zase o tom, že nylon se dá mnohem lépe očistit a vlastně utřít, pokud by se na něj dostala nějaká krev nebo něco podobného, co se u lovu může stát. Já osobně mám radši zakončení rukávu u Bedale, protože ten bavlněný úplet ještě trošku prodlužuje ten rukáv, je v něm větší teplo a je to obecně takový příjemnější materiál. A vlastně toho, že se zašpiním od krve, se zase až tolik nebojím, protože na lov upřímně v téhle bundě nechodím. Další signifikantním rozdílem jsou kapsy. U Beaufortu jsou tady ty přední nakládané kapsy o něco větší, vejde se tam tedy více věcí, to je jasné. Potom dalším rozdílem je to, že náprsní kapsu má vlastně zvnějšku, takže se do ní dostanete i bez rozepnutí zipu. Ale asi hlavním a největším rozdílem je to, že Beaufort má vlastně na zádech velkou loveckou kapsu, která je přístupná z obou stran, jak na pravé, tak na levé ruce. Místo ní má Bedale zase rozparky, které využijete, pokud si právě sedáte na koně nebo motorku, nebo i klidně třeba v tramvaji, v metru a tak dále, kdežto u vlastně Beaufortu musíte využít té možnosti rozepnout si ten obousměrný zip trošku nahoru, aby se vám pohodlně sedělo, protože tam rozparky nejsou. Upřímně může se zdát u Beaufortu jako velká výhoda, že je tak obrovská kapsa vzadu, protože opravdu je natolik velká, že se do ní vejde třeba 13-palcový MacBook Pro. Ale tím umístěním, že vlastně na zádech a tak trochu na zadku, tak je to vlastně nepříjemné, pokud ji napěchujete nějakými těžkými nebo objemnějšími věcmi. Takže jak já ji primárně používám, je to, že vnímám vlastně uskladněnou zmiňovanou připínací kapuci, kterou vždycky, pokud začne pršet, můžu takhle rychle vytáhnout, jelikož ji nechci nosit neustále připnutou, to mi nepřijde zas až tolik estetické, líbí se mi spíš takhle ten manchesterový límec. Tím pádem mám ji vždycky po ruce, pokud potřebuju, a to mi přijde jako velká výhoda. Zároveň v téhle kapse často nosím třeba šálu nebo rukavice. Pokud přijdu v téhle bundě někam do místnosti, je zima, tak si sundám šálu a tu si uskladním tam vzadu. Naopak, jak jsem řekl, velká výhoda u Bedale je právě ta, že pokud si někde sedáte, tak si nemusíte tu bundu rozepínat ze spoda, takže tady je asi na vašem uvážení, co využijete více. Dalším rozdílem je podšívka. To je u obou bund tartanová a má barvu podle toho, jakou barvu máte obecně té bundy, té svrchní bavlny.
Ale v čem se liší, je vlastně to, že u Beaufortu pokračuje až úplně na spodní část těch zad, kdežto u Bidailu končí někde v polovině ten tartan a dále pokračuje opět nylon. Je to z toho důvodu, že vlastně tady ta část zad u Bidailu se bude opírat o toho koně, tím pádem pokud třeba prší, tak je to udělané z toho důvodu, aby ta bunda nenasákla vlhkost právě z těch zad toho koně. I když nejezdíte na koni, tak by vás tady ty rozdíly mohly zajímat z toho důvodu, že pokud byste přes tu bundu chtěli nosit nějaký těžší batoh, tak právě zrovna ta spodní část zad je místo, kde se ten batoh bude opírat a tím pádem ta počívka bude poměrně dost trpět. Pokud tedy s bundou plánujete chodit na nějaké delší túry s těžkým batohem, určitě Bidail je lepší volba, protože se vám nerozedře ta podšívka. Na závěr bych se vám chtěl předat ještě nějaké osobní zkušenosti, jak vlastně se vypořádávám s tím, že mám obě a pro jaké příležitosti jako bundu nosím, a říct ještě něco málo k velikostem. Já jsem to osobně udělal tak, že Bidail mám C34 a Beaufort mám C36, tedy o velikost větší. Z toho důvodu mám trošku radši Bidail, protože mi lépe padne, protože jsem poměrně hubený, a tím pádem jako do města a na takovéto normální nošení na 80% případů používám Bidail. Ale to neznamená, že Beaufort by mi byl tak nějak k ničemu, ale má určitě svoje důležité místo v šatníku, a to jelikož jsem vlastně koupil tu velikost větší, tak se mi do něj pohodlně vejde nějaký tlustší svetr plus ještě ta zateplovací vestička, a tím pádem tuhle bundu nosím, když začnou opravdu nějaké tuší zimy, tak i s tady tou bundou je dokážu přežít. Tam už by Bidail docela pokulhával a zaostával, už by neměl takový tepelný komfort. Zároveň ta o velikost větší velikost mi dovoluje si pod bundu vzít třeba i oblek, což možná může znít u takhle, řekněme, outdoorových bund zvláštně, ale myslím si, že spousta zajímavých fotek z pity a outfity, které na nich jsou, dokazují pravý opak. Jak jsem teda řekl, pokud plánujete nosit bundu jenom tak do města, nic úplně náročného, volil bych spíše Bidail, a pokud chcete opravdu něco na tuší zimu, tak díky své delší vlastně konstrukci vám poskytne lepší komfort Beaufort, a zároveň pokud v téhle bundě chcete dělat nějaké vyloženě outdoorové aktivity, tak Beaufort kvůli svojí trošku větší praktičnosti, větším kapsám a tak dále, si myslím, že je taky spíše to pravé. Takže to je za mě už všechno. Já doufám, že se vám pomohlo s výběrem. Určitě neprohloupíte ani z jednou z těchto bund, protože jsou obě naprosto skvělé. Já vás poprosím jenom o odběr, o like a napište nám do komentářů, jakou bundu jste vybrali vy. Uvidíme se zase někdy u dalšího videa. Ahoj!